Ahoj, mám pro vás zase jedno video. Dneska se pojďme podívat tadyhle na tuhletu helmu Bell. Je to model Falcon XR MIPS, což je takovej univerzální kousek, který byl navržený pro gravel, pro silnici, do města, na commuting, vlastně na nějaký 4 různý způsoby použití, teda to město, bike, gravel, silnice, zhruba takhle. Tato helma Bell XR MIPS je levnějším bratříčkem varianty Bell XR Spherical, což je takový hodně technologicky vymazlený kousek za více jak 5000. Tadyhle ten Falcon XR MIPS, který používá podobnou konstrukci, podobný tvar, ale trošku levnější technologie, ale stále je hodně nadupaný, stále má jako co nabídnout, tak ten stojí 3199 Kč. Co byste o této helmě chtěli vědět, nebo měli vědět? Tvar je jasný, takovej aerodynamický, určený právě na ten gravel nebo do města. Je to takový univerzál, jak už bylo řečeno. Co je tady podstatný? Tak samozřejmě systém MIPS, který není ve verzi Spherical, jako u toho top modelu. Klasický MIPS řešený tou pohyblivou vložkou vevnitř. Není samostatná, není to vrstva navíc, ale je spojená s upínacím stahovacím systémem. Co se týká stahování, tak je tady taková lehká, šikovná, praktická varianta Float Fit. Klasický kolečko, nastavíme snadno ovladatelný. Dobrá vlastnost je, že ta zadní část toho upínacího systému se dá výškově nastavit. Jsou tady 1, 2, 3, 4. 4 polohy tam jsou. Další zajímavá věc určitě, antibakteriální výstelky Ionic Plus. Tadyhle logo z toho název už se ošoupal, protože tuhle helmu používám více jak rok, poměrně intenzivně na gravelu. Fusion Involt konstrukce, takže zakrytí polykarbonátem ze zhora, ze spoda, takže helma se jen tak nevomlátí, vydrží dlouho, pěkná a funkční. Co mně se hodně líbí a co mě baví, je tadyhle fidlockovej magnetický zámek, respektive přeska pod bradou, cvaknu, nejde otevřít. Otevře se rychlým pohybem do strany. Je to s logem Bell, aby bylo jasný, že ke komu to patří. Tadyhle samozřejmě nesmí chybět logíčko MIPS. Jo, tak jedna šikovná praktická záležitost. Tak je prostor pro originální integrovanou blikačku Blackburn, která se do toho zasadí a pak to zase o něco líp plní tu roli v případě commutingu, případně dojíždění, když jezdí třeba takhle na podzim a je zima a šero a tma a není vidět. Takže aby zvýšil svoji bezpečnost. Co bychom mohli ještě doplnit? Ku příkladu 18 větracích otvorů, poměrně příjemný průchod, takže to hezky jde skrz. Tři velikosti SML, tohle je prostřední M-ko, 55 až 59 cm a taky velice slušná hmotnost, když to hodím takhle na váhu, 342, 343 gramů. Jedna taková specialitka typická pro helmy Bell je tadyhle ten zobáček, protažený polstrování až kousíček dopředu, jmenuje se to Sweet Guide. Je to záležitost, která je vymyšlená tak, že když jedete, je horko, potíte se, tak samozřejmě to polstrování stahuje pot a ten zobáček ho natáhne do sebe a když už je to polstrování tak moc plný tím potem, tak nacucený, že to začne kapat, tak díky tomu zobáčku to začne kapat před brejlema a nebude vám to týct do očí a po spáncích a podobně. V případě týhletý lehký grevlový helmy jsem vlastně nenarazil na situaci, že bych se potil tak moc, že bych tuhletu vlastnost využil. Ale u jiných belek, bajkových, který znám a používám, tak zrovna tohleto je věc, kterou za horkýho léta člověk opravdu ocení. Jedna další šikovná záležitost, pogumovaný kousky, který slouží přesně k tomu, že když si potřebujete odložit brejle, tak je strčíte sem. Je to pogumovaný, takže ty brejle opravdu držej a jen tak vám z té helmy neupadnou, nevypadnou. Už jsem vlastně jednou zmínil, že ji mám poměrně dlouho, používám ji víc jak rok, vozím ji hlavně na gravel, na bajka mám jiný kousky se štítkem.
Rozhodně musím ocenit její komfort, protože je prostě příjemná, kvalitní výstelky, kvalitní stahování, jednoduchý kolečko, utáhnu, povolím, kolečko je pogumovaný, je dobře přístupný, okolo něho dost místa, takže i z rukavice má, bez rukavic se k ním člověk krásně dostane. Hodně mě baví přeska pod bradou. Fidlock s magnetem, už jenom prostě jak to krásně cvakne, ale i prostě ta rychlost toho používání je prostě parádní. Klasický přesky zacvakávací nejsou špatný, není potřeba je vyhazovat, ale jakmile máte jednou helmu s fidlockem, je to prostě jiná liga. Pojďme ještě zkusit, jak to vypadá s brýlema. Pod helmu se krásně nasadí, žádný problém. Když je takhle zkusím šoupnout do toho otvoru nahoře, tak se taky trefím hnedka na poprvý, drží to tam ty pogumované plošky, to jistěj, takže tohle taky funguje. Co bychom si teda ještě měli na závěr říct o helmě Bell Falcon XR MIPS? Kvalitní všestranný kousek, špičkový zpracování, tak jak jsme u Bellu zvyklí, vysoká úroveň bezpečnosti díky systému MIPS, snadno a přesně fungující upínací systém Float Fit, kvalitní ventilace, nikdy jsem s touhle helmou nenarazil na situaci, že bych se v ní nějak extrémně pařil, hmotnost těch 342-3 gramů, parádní, kvalitní, příjemná helma, kterou vozím poměrně pravidelně, kdykoliv jdu na gravel. Takže jo, tohle byl Bell Falcon XR MIPS, fajnová helma za 3199, s hromadou technologií, za mě rozhodně dobrý tip, pokud hledáte něco v tomhle stylu takhle univerzálního a všestranného. OK, díky, čau, vidíme se příště.